Takže zdravím vás u technického dema. Vlastně jakoby alfa, ne jakoby, ale alfa verze. O čem tohle je? Jmenuje se to Beam NG Drive. Tady když tak máte, kde se dá stáhnout toto demo. Je to o totální destrukci aut, dosavač. Vlastně nebylo možné totálně rozsekat auto. Bylo to technicky, jenom, ne technicky, ale pardon, kosmeticky upravené. Podíváme se do optionu, co tady vůbec je. Tady si můžu vybrat různou barvu, asi prostředí nebo co. Pokud bych měl nějaký modely, tak se tam do toho technického dema dají doházet. I máme zasvětlení. HDR, to je barva, jestli budete mít prostředí červený, zelený, růžový, fialový a tak. Bloom, ten je zapnutý. Grafické nastavení textury nechte na normál. Tady můžeme dát vysoký. Shader kvalit, mes, dám si taky na normál. A změním si rozlišení na 12x800. Jinak za mikrofonem vám to snaží se vysvětlit SDC12, ale a.k.a. Masar.cz, takže budou nějaký masáže. A na chvilku se odmlčím, protože byste možná viděli akorát prd. Hned až si změníme rozlišení, tak budu zpátky a podívám se na to, co vůbec toto technické demo, tato alfa verze skrývá v sobě. Takže jo, jsem tady. Ještě zvuk. Tady máte efekty motoru. Muzika tu žádná nehraje. Ale taky si můžete, takhle, abych na to nezapomněl, můžete si koupit plnou verzi, pokud se vám to líbí. Jinak už to není dělaný, mnozí z vás si budou myslet, že to je dělaný v CryEngineu, což není, je to v nějakým tom, myslím tom NG 3D, nebo jak oni to tam mají, to si když tak zjistěte na těch jejich stránkách. Dokonce máte tady i adresu. Takže jo. Počkáme, až se to nahraje. A zkusím vám vysvětlit rozborku auta. To je jak ze zbraní. Složit, rozbořit. Slepit, rozlepit. Tak, už se nám to načetlo. Takže klasicky ovládáte auto šipkama, což někomu nevyhovuje, někdo je zvyklý na VSD, ale v tomhletom demo jediná volba není, protože tady máte více možností. Když podržíte kontrol a zmáčknete třeba O, tak se vám ukáže vlastně nastavení option. Když zmáčknete, podržíte kontrol zase a dvojité V, tak vám vyjedou párty vlastně toho auta, co všechno tam je a není, co tam chcete a nechcete. Takže třeba co tady je? Zadní. Nechci. Nevím, co jsem to teď. Jo, asi výfuk. Nebo co? Světla. Může to dát i bez světel. Nevím, čistě kastly. Takže body kastle. Tady máme, tady nemáme nic. Prostě kapota. Nebo kokpit, nebo jak by se to dalo nazvat. Bohužel se to nedá přibližovat moc, ale můžu vám to aspoň jakoby C-čkem by to mělo jít přiblížit. Ale jak si, že tam nemám kastly, tak to asi nepůjde. Takže ji tam dám, kabina teda, pardon, omlouvám se, dám ji tam zpátky. Můžeme si změnit, tohle jsou, ježiš, asi na to nespomenu.
Strange výstuhy, myslím. Frontbar. Sport, dáme si sportovní. Kola přední. Brzdy, ty tam nechám, a to by se... Jo, tohle taky nechám, tlumiče taky nechám. Nebo si dáme offroadáky. Jo. Můžete vidět, že se změnili. Zadní diferenciál. Listový péra. Můžu to dát bez listových. Taky. Což by sedělo hodně na zemi. Nebudu dělat. No a... Tohle ne. Tady máte motor, to může být bez motoru nebo s motorem a tak dále a tak dále a tak dále. Podíváme se, jak to vůbec funguje. Dívejte se, vypadá to jako když je to fakt v CryEngineu, ale není. Původně to bylo tvořené v CryEngineu. Teď by nám, tady máte pohled z kokpitu, vlastně z kabiny. Takhle z kapoty, z boku. Jo, vidíte, součástky prostě ulítávají. Pak ičkem s ječkem se to dá jakoby resetovat nebo něco takového. Nebo pauznout nebo něco takového. Tady máte různé informace, kolik to běží. Jo, už s tím autem se nedá jezdit. Dole vám se ukazuje graf. Pak uprostřed máte FPSka. Takhle tohle je vlastně pohyb toho auta, nebo já nevím, jak se tomu říká, síťovka. Tady záběry předních, zadních kol, plus zatáčení vlevo, vpravo, plyn. Rkem si to resetuju, dokonce mě to resetovalo úplně zvláštně. A zkusíme udělat nějakou neplechu, podívat se hlavně tady po prostředí. Jo, vidíte. Je konce. Doufám, že se to ještě otočí zpátky. A už mám křídílka jako u letadla. Teda aspoň na jedné straně. Tady někde byla jakoby oáza. Na všechno se tady dá věct. Dokonce vlevo, mě to, vám to ukazuje, když se podíváte vlevo pod ten debut, že držím dopředu, jo, a zatáčím, jo. Takže třeba dveře, všechno prostě, je to co nejvíc reálný, se snaží, aby to bylo, což se jim daří. A já hledám vlastně tu... Jo, tady je... Tady máme nějaké ty překážky. Jo. Vidíte, jak praskne vám guma. A tak dále, a tak dále. Ještě jsem přesně nepřišel na to. Můžu vám ukázat, jak to vlastně to bylo. Když si odstraníme. Ale nebo to nechám. Tak, už mě to resetovalo. Jo, teda tady máme další specifikace. Ohledně všeho, jak se všechno chová. Takže zatáčím vlevo vpravo, to máte v tom water temp. Myslím, ne Stranger, jo Stranger. Takhle máte celý auto jako by, jak je složený. Všechno, jo. Já se v tomhle to moc neorientuju, teď se omlouvám. Já to zkusím tak nějak otočit. Takhle máme akorát jedinečný záběry, co tam je. Vidíte, už mi to normálně držím dopředu.
zatáčí mi to pořád. Je to těžký vybrat. Tak, tohle jsou zadní kola, mi to pojď. Ještě bych... Máte graf motoru. Jo, motor. Jo. Konce... Že asi bude i voda. Tak... Káčkem si to tam můžete zvolit. Já to teda resetuju. A poslední spawn. Couvej. Pardon, mám to nějak asi blbě nastavený, protože kola normálně jsou celý. Jsou v tom bugy, takže bugy. No, třeba rozbijem bok. Jo. Nevím, proč mi to zase zatáčí na druhou stranu. Takže kde to byla ta spirála? Se zkusím dostat sem, což se asi nedostanu. Takže co jsem to urazil? Ne... Jo, Bčkem nebo Bčkem? Něčím se tady svítí. Svým Cčkem. Jsem si jistý. Ne, Cčko je vlastně kamera, to se omlouvám. Když tak Xko máte řazení dopředu, prostě nahoru, a s Zkem, jakoby Ičkem, Ypsilonem dolů, pokud byste chtěli manuálně řadit, což... Jo, Nkem máte světla, on to tady moc nebude vidět. Spodní, když zmáčknete po druhý, tak máte i horní. Takže vlastně mlhový světla jsou ty spodní, jestli si vzpomínám správně. Zkusíme zajet sem, aby to bylo trošku aspoň vidět, jo. Jo, to jsou teď ty spodní. Jo, nějakou prasklou gumu. No a to jsou i ty horní. Tak se porozhlídneme pořádně, co tady je. Nebe je skoro vyčištěný, že není potřeba ho zametat. Myslíte, projedu tím? Aj, jen tak tak. Jak vidíte, mapa je obzvláště velká. Takže ty závody, až jestli vyjdou, nebo jestli to budou závody. Tady máme bariéru. Takže bude velmi zajímavý, konečně rozsekáte úplně totálně auto. Rád bych vám ukázal i ty ostatní auta, ale... Jo, Rkem jsem si to... Večka, že jo. Jo, tady máte výběr typu auta. Náhon. Série tady jenom jedna, takže vlastně vybereme si náhon třeba z... V8 strip, takže to je asi auto celkově. Jo. Takhle vám to vlastně můžu ukázat jenom z kastlou. A kdo umí líp hodiny než maser? Jenom masážní stroj. Vidíte? Strašně klouže. Kontrolem a Ečkem si to tam prostě dáte. Si dáme RVčko. RVD, to by měl být zadní náhon. A ne. Jo, myslím, že jo. A tady máme prostředí, doufám, že se tam dostanu správně, tak jeď. Abych to mohl, abych vám to mohl ukázat. Asi ne. No dobře, tak to zkusíme tudy. Tak, jsme tady. Jinak vidíte, že skoro nic nevidíme.
No a já bych řekl, že to asi bude všechno, ještě ho zkusím někde pořádně rozštípat. Což možná přes tuhle skálu, jestli se tam dostanu. Co vám tady ukážu? To jsem nechtěl. Dobře, tak to vezmeme jinou dvě. A to poblbnutí, vyzkoušení všeho, co tady vlastně v tomhle demu je. Máte neomezené možnosti, dá se říct. Já si tam dám původní auto, co tam bylo. Což myslím byla ta D15, 4x4. Jinak se nikam vážně nedostanu. Jo. Tohle se ovládá nejlíp. Tamhle máme Aladina asi. Jak jsou vzadu vidět ty palmy. Ještě se podíváme k těm kruhům. Co to tady je, jestli tam vůbec se dostanu. Ano, ještě záběr. Tak. Vidíte, totální poškození. Měl by tady být... Dokonce i sklo, všechno se vám tady vysype. Jen doufám, že nejedu špatně. Tady jsem vám chtěl ukázat. Který frajer by vyjel na tohle a dostal se dolů nepoškozen, tak mu koupím žvejkačku. A vstupenku možná do kina. Se podíváme, co je to tady. Já se tam asi fakt nedostanu. To ani nejede. Tak ještě poslední reset a vážně. Už na to. Prdím. Pak to bylo. Takže tam zkusím fakt dojet, ale asi se mi to nepodaří. Já jsem nejvíc vyjel na tamto, jak jste viděli, jak se dá věc, taková ta kostka, jak tady je. Což je, myslím, vpravo tady. Tak asi všechno. Tak schválně, jestli se tam vážně dostanu. Vidíte, jo? Všechno krásně funguje. A teď ho rozštípám. Prostě dá se říct, že to je jak ve skutečnosti. A teď už se odsaď nedostanu. Takže tímto se s váma loučím, zanechte nějaký komentář nebo kritizace a feudalizace a takový tyhle. A jinak se těšte na nějaký pořádný věci. Já si tady ještě budu blbnout. Takže jo. Děkuji za každý koment, like.